by měl být med pack, tamhle je. Zdaleka neměli být všichni. Tady už jsem na lávce, to znamená, jediná cesta ke mně je po lávce. Jsou všechny oddělený. Tady jaký něco je. Whole.
Central orbital gravity tethers offline. Tectonic load released. Decontamination cycle activated. Kendra mi krade marker. A prej jsem šílený. Prej jsem šílený a pustí mě video od Nicole. Měl bych se na něj podívat až do konce. Isaac, help me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. It's a little thing. In the end, it all comes down to one little thing. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you. Nezvi. Takže Kendra mi čorla marker. Nicole byla celou dobu halucinace, způsobená markerem. Celou dobu mě instruovala, abych marker vrátil. Obvykle ve hrách nevěští nic dobrého, pokud najednou vám hra láduje spoustu věcí. No a jdeme do finále. Tady jsme zpátky, vlastně na začátku v té místnosti, kde jsem bral tu baterii. Plasmy, spoustu plus rounds.
Heinrichy. Takže máme spoustu plus rounds. Ještě dvě se vezmeme. Čeká mě poslední souboj, který povedu především pomocí plus rifle. Yep, to zní dobře. Nejdu, protože tam se bude odehrávat ten souboj, jakmile bych tam vešel, tak vlastně spustím ten poslední souboj. Proto to vybírám takhle odsud. Takže problém Kendry vyřešen a čeká mě Hive Mind. Samotný Hive Mind. Jako vždycky do toho žlutýho. A protože bude takhle bouchat, tak ideální je rychle štrafovat ze strany na stranu. Konec, ještě máme víc. Ještě tyhle. No, obvykle takhle poukne 4x nebo 5x. Pak zas otevře žebra, nebo jak tomu říct. Thank you.
Celkem rychlý, ale to je daný tím, že vím, co dělám. Pokud byste s ním bojovali díl, tak on začne taky plivat kameny, dokonce začne vypouštět nekromorfy, takže ten souboj může být mnohem delší, kdy musíte dát pozor na střelbu s kamenama a na nekromorfy, který bude vypouštět, ale když víte, co děláte, nemá šanci. Tady stopnu, protože bude tam hrát nějaká hudba a mohlo by dojít k tomu, že u těch titulků, že mi to YouTube označí jako nějakou copyrightovanou skladbu. Takže pokud dohrajete první ten průchod tou hrou, vidíte, co jsem dostal za odměnu a můžete hrát playthrough 2, druhý průchod tou hrou. Těžší, nebo respektive předpokládám, já jsem playthrough tu ještě nehrál. Takže to byl Dead Space. Já mám v současné době nahrané první dva díly, první kapitoly. Teď jsem donatáčel teda celý, teď se to bude nahrávat a budu trénovat Dead Space 2. Dead Space 2 větší, lepší, delší, rozhodně krok kupředu Dead Space 2. Broňa se loučí a u dalšího walkthrough se uvidíme. Zatím se mějte. Ahoj.